Vypadá to, jako bys trochu přibral. Jo, asi pár deka. Měl bys raději zkusit začít trochu běhat, bylo by to dobrý. To bych teda mohl. Tamhle jsou. Hej, šoféři! Co se jim sakra stalo? Hej, Nicky Auto! Ztratili jste něco? Ne, seniore. Tak se narovnejte a vemte tu tašku. Ano, seniore. Ano, seniore. Hej, to je fakt klasa. Budu řídit, chci zjistit, co ten krám dokáže. Ale, seniore, vy neumíte řídit. To je fakt, ale zkusím to. Dozadu, drobečku. Ty tady zůstáváš? Ne, seniore. Kdybych je na vlastní oči neviděl, že jdou dovnitř, řeknu ti, že bych tomu nevěřil, šauklíři. Čet jsem o chlápcích, co měli rozdvojenou osobnost, ale tyhle dva jsou něco extra. Nikdo je neviděl odejít. Já jsem dnes ráno nic neslyšel. Byli tak opilí, že když jsme je vezli domů, byl jsem si jistý, že zůstanou v plechu celý den. Pak nám z čisté jasna volají, aby jsme přijeli na letiště. Tamhle jsou! Dobré ráno, pánové. Dobré ráno, pánové. Zotavení z vaší kocoviny, pánové. Co je to? Vaše auto, pánové. Se dvěma modifikacema, co jste si objednali. Snížený závěs, dvě turbonabíječky, super silné horní ventily. 12 000 otáček, z nuly na stovku za 8 sekund. Skutečná bomba, pane. Chci to okamžitě přebarvit. To je originální barva. Rezignujete? Ne, pane. Tak na místo. Ano, pane. Ty dveře. Ano, pane. Domů, pánové? Ne, na farmu v San Jose, pak vezmete auto zpět. Ano, pane. No, auto je tady. Jdem. Tomu nevěřím. Kdo ti řekl, abys přemaloval auto? Vy, pane, na letišti. Blázil ses. Právě jsme se probudili. Odvezte nás do San Jose. Do San Jose, pane? Jo. Ale já, my nevzali, jsme vás tam právě teď. Ty jsi namazaný. Ne, já, ne, no pane. No. Sedni si dozadu, on bude řídit. Ano. Domů, pánové. Ne, vem nás na letiště. Pak se vrať sem, vyzvedí nás a dovez nás domů. Ano, ano, pánové.